Čtení ze Skutků apoštolů. Křesťané setrvávali v apoštolském učení, v bratrském společenství, v lámání chleba a v modlitbách. Všechny naplňovala bázeň, poněvadž se prostřednictvím apoštolů dělo mnoho divů a znamení. Všichni, kteří přijali víru, drželi pevně pohromadě a měli všechno společné. Dávali všechen svůj majetek a dělili ho mezi všechny, jak kdo potřeboval. Každý den zůstávali svorně v chrámu, po domech lámali chléb a jedli pokrm v radosti a s upřímností srdce. Chválili Boha a těšili se všemocné oblibě. A Pán rozmnožoval den co den počet povolaných ke spáse a církvi. Slyšeli jsme slovo Boží. Alleluja, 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 alleluja. Ochraň mě, Bože, neboť se utíkám k Tobě. Pravím Hospodinu, ty jsi můj Pán. Ty jsi, Hospodine, mým dědičným podílem i mou číší. Ty mě můj úděl zachováváš. Aleluja, aleluja, aleluja. Velebím Hospodina, že mi byl rádcem, k tomu mě i za noci vybízí mé nitro. Hospodina mám neustále na zřeteli, nezakolísám, když je mi po pravici. Aleluja, aleluja, aleluja. Proto se raduje mé srdce, má duše plesá, i mé tělo bydlí v bezpečí, neboť nezanecháš mou duši v podsvětí, nedopustíš, aby tvůj svatý spatřil porušení. Aleluja, aleluja, aleluja. Ukážeš mi cestu k životu, u tebe je hojná radost, po tvé pravici je věčná slast. Aleluja, aleluja, aleluja. Čtení z prvního listu svatého apoštola Petra. Milovaní. Když říkáte otec tomu, který soudí nestranně každého podle jeho činů, žijte v bázni po dobu svého vyhnanství. Víte přece, že jste ze svého prázdného způsobu života, jak jste ho zdědili po předcích, byli vykoupeni ne snad nějakými věcmi pomíjejícími, stříbrem nebo zlatem, nýbrž drahou krví Krista jako bezúhonného a neposkvrněného beránka. On byl ovšem k tomu vyhlédnut už před stvořením světa, ale pro vás se objevil teď na konci času. Skrze něho jste uvěřili v Boha, který ho vzkřísil z mrtvých a oslavil,
Takže když věříte, můžete zároveň v Boha i doufat. Slyšeli jsme slovo Boží. Aleluja, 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 aleluja. Pane Ježíši, odhal nám smysl písma, učiň, ať naše srdce hoří, když k nám mluvíš. Aleluja, aleluja, aleluja. Pán s vámi. Slova svatého evangelia podle Lukáše. Sláva tobě, Pane. Ještě ten den první po sobotě se ubírali dva z učedníků do vesnice zvané Emauzy, která je vzdálena od Jeruzaléma 60 homů. Hovořili spolu o tom všem, co se stalo. Jak tak hovořili a uvažovali, přiblížil se k ním sám Ježíš a připojil se k ním. Ale jakoby jim cosi zadržovalo oči. Takže ho nepoznali. Zeptal se jich, o čem to cestou spolu rozmlouváte? Zastavili se celý smutní. Jeden z nich, jmenoval se Kleofáš, mu odpověděl, ty jsi snad jediný, kdo se zdržuje v Jeruzalémě a neví, co se tam tyto dny stalo. Zeptal se jich, a co se stalo? Odpověděli mu, jak Ježíše z Nazareta, který byl prorok, mocný činem i slovem před Bohem i především lidem, naši velekněží a přední mužové odsoudili k smrti a ukřižovali. My však jsme doufali, že on je ten, který má vysvobodit Izrael. A k tomu ke všemu je to dnes třetí den, co se to stalo. Některé naše ženy nás sice rozrušily, byly časně ráno u hrobu, nenalezli jeho tělo, přišli a tvrdili, že měli i vidění andělů a ti prý říkali, že on žije. Někteří z našich lidí odešli k hrobu a shledali, že je to tak, jak ženy říkali. Jeho však neviděli. On jim na to řekl, jak jste nechápaví a váhaví uvěřit tomu všemu, co mluvili proroci. Což to všechno nemusel Mesiáš vytrpět a tak vejít do své slávy. Potom začal od Mojžíše, probral dále všechny proroky a vykládal jim, co se ve všech částech písma na něj stahuje. Tak došli k vesnici, kam měli namířeno, a on dělal, jako by chtěl jít dál. Ale oni na něho naléhali, zůstaň s námi, neboť se připozdívá a den se už nachýlil. Vešel tedy dovnitř, aby zůstal s nimi. Když byl s nimi u stolu, vzal chléb, pronesl nad ním požehnání, rozlámal ho a podával jim. V tom se jim otevřeli oči a poznali ho. On jim však zmizel. To si mezi sebou řekli, což nám nehořelo srdce, když k nám na cestě mluvil a odhaloval smysl písma. Ještě tu hodinu se vydali na cestu a vrátili se do Jeruzaléma. Tam našli pohromadě 11 apoštolů i jejich druhy. Ti řekli, pán skutečně vstál a zjevil se Šimonovi. Oni sami pak vypravovali, co se jim přihodilo na cestě a jak ho poznali při lámání chleba. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Kriste. Slavíme třetí neděli velikonoční a můžeme říci, že čteme další z krásných příběhů
Ježíšova setkání se svými apoštoly. Setkání vzkříšeného Ježíše s těmi svými učedníky. A můžeme říci, že ten scénář je pořád stejný. Ať už to bylo ve chvíli, kdy ti apoštolové byli zavření, ustrašení ve večeřadle, nebo ať už to byl ten Tomáš, který si nevěděl rady, a nebo dnes, ať to jsou ti emauští učedníci, kteří naplněni smutkem a bolestí jdou do Emaus. Jakoby nám Pán Ježíš chtěl jakoby ukazovat různé situace a ujišťovat nás, že kdykoliv, ať už jsme v tomu či onomu podobní, tak si nás vždycky najde. A i když ten způsob, jakým k nám přichází a promlouvá, je jiný, je jisté, že nás chce z našeho smutku, zklamání vyvést a proměnit k radosti. Musím říci, že minulý týden jsme mluvili o Tomášovi, který zůstává ve večeřadle, ve společenství. Dnes vidíme Kleofáše, který odchází s druhým učedníkem z toho společenství. A oba dva si Ježíš najde. A když jsem nad tím tak přemýšlel, nad tím příběhem emauzských učedníků, tak se mě vám nějak spojilo podobenství o marnotratném synovi. A tak si mě dovolte, abych teď trošku si tak jako vyhrál s touto myšlenkou toho nedokončeného příběhu staršího syna, který zůstává mimo dům otce, když on se raduje z návratu toho marnotratného. A představme si tu zkušenost a skutečnost, že by tím starším synem byl ten Kleofáš, který z toho otce také, z toho domu otce odchází. Když ten starší syn, který zůstával u otce v tomto podobenství, tak ho měl rád, nikam neodcházel, pracoval, poctivě pracoval. Ale najednou byl rozčarován, zaskočen velkorysostí otce, který lidsky nepochopitelně jedná se synem, který všechno prohýřil, utratil, otce, můžeme říci, zradil a vrací se k němu. A můžeme říci, že jako bychom také v tom starším synu slyšeli ta slova, která pronesl ten Kleofáš. My jsme doufali. Jakoby ten starší syn říkal, který byl zklamán otcem, já jsem doufal, že mi aspoň to kůzle dá, abych se potěšil se svými přáteli. Je to paradoxní. V Jeruzalémě se v tu dobu uskutečňuje velké boží milosrdenství, láska, boží moc, Ježíš je vzkříšen a Kleofáš odchází do Emaus. Stejně tak se podobenství marnotratného syna uskutečňuje v ohromné boží milosrdenství a veselí. A tento starší syn se cítí, že musí odcházet. Necítí se v této radosti dobře. Je zklamán, ukřivděn, rozčarován, nedoceněn. Stejně tak, jako emauským učedníkům posílá Bůh ženy, aby je ujistili a pomohli jim, že se děje něco mimořádného, tak můžeme říct, že stejně tak tomu staršímu synu v podobenství vychází otec a domlouvá. Ale nic nepomáhá. Zklamání z nenaplněné podstravy představy je tak velké, že člověk neslyší a nevidí. Kleofáš neodchází sám, ale s učedníkem, jdou ve dvou. Možná, že i ten starší syn odešel z domu s těmi, s kterými toužil jíst to kůzle. Je tady rozdíl mezi tím mladším synem a tím starším. Ten starší možná otce stále miluje.
neobral ho o dědictví, ani se neopíjel či neprohýřil, ale má zmatek a utíká z domu. Na bratra má možná zlost, ale možná, že si o něm také povídají jako ti emauští učedníci. Možná měl představu, že by ho otec i mohl přijmout do svého domu, ale jinak. A tak můžeme říci, že jakoby otec posílá svého syna, aby se k ním připojil. Protože je v nich bolest, ale zároveň i láska, tak o něm mluví. To je důležité, že Ježíš člověka, který má v sobě zmatek z nedoceněné lásky, tak vyslechne vždycky člověka. A pak jakoby rázně tu jejich výpověď utne a začíná mluvit o prorocích, o tom, o svém otci, jak posílá služebníka, o tom, jak otec poslal toho Ježíše, aby zemřel, a jak v prorocích je naznačeno, že tento služebník, boží služebník, musí trpět a vstát z mrtvých. Ježíš ty dva učedníky netahá nazpět silou, ale provází je v tom jejich smutku. Také je vlastně přijme to jejich poznání. A jako by se to obracelo, že ti emauští učedníci nejsou ti, kteří hostí Ježíše, ale opačně, jako by je hostil Ježíš, který láme chléb a rozdává. Zatímco ten marnotratný syn prožívá tu hostinu v domě svého otce, tady ti emauští učedníci prožívají hostinu radosti a poznání Božího milosrdenství s Ježíšem, i když ještě nejsou v tom Jeruzalémě. A naopak, stejně tak se vracejí právě díky tomuto skutku této hostiny, pochopí a chápou to veliké milosrdenství Otce a touží být v jeho domě. Možná to říká moc komplikovaně, ale to podobenství o marnotratném synu, respektive o tom starším synovi, mně tak přišlo krásně propojené s těmi emauskými učedníky. A ti emauští učedníci se tam ale vracejí jinak než ten marnotratný syn. Oni totiž, ten marnotratný syn, nevěděl, jak zareaguje otec, až se u něj objeví. Vnímali, že bude muset být asi jenom jako služebník, vnímal ten marnotratný syn. Ale tento emauský učedník, respektive starší syn, tak ten se vrací do domu svého otce šťastnej, radostný, protože pochopil na té cestě, že to otcovo milosrdenství je úplně jiné, ale neskutečně krásné. Nemůže se dočkat, až mu otec vyběhne vstříc a bude ho moci obejmout, protože má jasno, že mu odpustí, že nepochopil jeho lásku. Nyní od představy marnotratných emauských učedníků k nám samotným. Co nám tento příběh může připomenout pro náš boj se smutkem, se zklamáním? Především jednu věc. Ježíš je živý a vzkříšený, sedí po pravici Otce a přitom je stále v tomto světě. Je s námi po všechny dny až do konce světa. Někdy nepoznán kráčí vedle nás, vedle celého lidstva. Ať už o něm mluvíme, či nemluvíme. Další poučení z tohoto příběhu možná může být, že si musíme dávat pozor na smutek, na ukřivdění, na zklamání, na nedocenění. Musíme si uvědomit, že to nás oslepuje. Že je to zbraň ďábla, který se nás snaží vzdálit od Pána. Pak ve chvíli, kdy bojujeme se svým smutkem,
tak je důležité si uvědomit, jaké máme přátele kolem sebe. S kým se mám podělit na té mé cestě smutku o to, co prožívám. A to je velký dar. A zároveň je to počátek toho, abych objevil i toho Boha. Možná po tom, co jsem si popovídal a trošku rozčíleně i zanadával s těmi svými přáteli, přichází chvíle, která mě tlačí na kolena. A možná ve svém srdci slyším i tu otázku, a co prožíváš? Proč jsi tak rozčílený? Co tě zklamalo? A v tu chvíli možná i ještě nemáme odvahu o tom mluvit, ale zjišťujeme, že je to třeba naše pýcha, naše sobectví. Že je to možná naše malá víra. Také je důležité, abychom si uvědomili, když prožíváme smutek, abychom odpověď hledali v Písmu svatém. Víte, tento týden jsem taky prožil jednu takovou chvíli, kdy se mě něco dotklo, rozčarovalo. Později jsem zjistil, že to bylo úplně jinak, než jsem si já myslel. Ale prostě člověk se tím trápí. A tak jsem s takovou důvěrou jedno ráno otevřel to Písmo na ten den, který byl. A hned v první větě Pán Bůh použil to slovo. A byl jsem usvědčen ze svého vlastního vnitřního hříchu. Ale ta pokoj, ten radost, prostě je to Boží slovo, které nám otvírá oči, které v nám znovu zapaluje radost a odhodlání. A pak nezapomínejme, že ve chvíli smutku nemáme se někde plahočit jenom sami, ale máme vyhledat Eucharistii. Máme vyhledat reálnou přítomnost Krista v Eucharistii. Mám přijít do kostela teďka v této době, třeba na adoraci, k svatému přijímání. Nebo až to bude možné, na mši svatou. Aby jsme při lámání chleba uviděli vzkříšeného a zpětně pochopili svoji cestu. A pak se mohli vrátit proměnění do svých domovů, do toho svého Jeruzaléma. A ještě zmíním jeden krok, který můžeme použít ve chvíli, kdy budeme mít smutek. A to je to, že pomůžeme blížnímu. Že i když jsme rozčarovaní, přesto myslíme na druhé. Oni mu nabídli, buď s námi, zůstaň s námi. A teďka ho pozvali k večeři. Ten chléb, který sami měli, tak se s tím poutníkem dělili. Jak jsme nechápaví a váhaví uvěřit v ty evangelní prostředky, které nám Ježíš nabízí a které jsou osvědčení staletí církve a o kterých jsem teď mluvil. Jak jsme váhaví a nechápaví je použít, když máme zmatek, smutek, sebelítost ve svém srdci. Máme mnohdy pokušení hledat vědečtější a pohodlnější cesty. Ale s Kristem se setkáme jenom tehdy, když budeme tou cestou evangelia. A zajímavé je, a to je poslední myšlenka, že všechny ty body, které jsem teďka zmínil, všechny ty prostředky proti našemu smutku, tak jsou vlastně shrnuty ve mši svaté. Ať už to je chvíle, kdy nasloucháme Božímu slovu, anebo kdy přijdete do kostela a v té tichosti, než začne bohoslužba Pánu, vyprávíte, co jste prožili minulý týden, co mu svěřujete. Nebo ať už to je přímluva, kdy prosíme, Pane, zůstaň s námi a něco dělej. A nebo ať už je to nějaká pomoc bratřím, třeba při sbírce, kdy někomu věnujeme to, co máme. Všechno je to obsaženo ve mši svaté. A my pak z té mše svaté odcházíme, abychom jako to zhutněné rozvinuli v tom každodenním životě. Prosme Ducha Svatého, abychom v následujícím týdnu, kdy budeme
těmi emauskými učedníky, nebo tím starším bratrem z podobenství o marnotratném synovi. Kdy budeme nějak nechápat, co Bůh s námi zamýšlí a co koná, kdy budeme zraněni a smutní, prosme Ducha Svatého, aby nám ukázal, co máme na té naší cestě dělat, abychom se setkali se vzkříšeným Kristem, který má moc proměnit smutek v radost. Tak asi jste si všichni všimli, že dochází k pozvolnému uvolňování všech předpisů a opatření. Takže nečekaně jsme i dnes tady můžeme být ve větším počtu, je nás tady 13. A tak to nějaký čas asi bude, možná se některé věci také budou měnit. Ale v tom následujícím týdnu bude mše svatá ve středu, ve čtvrtek, 8 hodin a vzhledem k tomu, že neočekávám takovou tu hodinu nějaký velký nával, tak si myslím, že do těch 15 lidí se vejdeme, případně někomu podám pouze svaté přijímání. Takže kdo z vás může, chce, tak v tomto době, v této době, kdy bude možné jenom 15 lidí při bohoslužbě, budu mít ranní mše svaté. Pátek bude mše svatá, ale ne tady. S otcem Dmitrem pojedeme sloužit mše svatou do Sudějova, kde bychom za normálních okolností byli. A tak se tam chceme pomodlit za vaše rodiny a také je svěřit paní Marii, tak jako každý rok. Tak tentokrát to uděláme bez vás, ale na vás budeme pamatovat. V sobotu je první sobota v měsíci a tak se sejdeme už 7.20 na rozjímavý růženec a v 8 hodin by byla mše svatá zde u svatého Jakuba. V neděli bude mše svatá v 9 hodin. V tomto období, kdy je možné jenom těch 15 lidí, tak bych vždycky zval ty, kteří mají mše svatou, mají intenci, tak tu jejich rodinu bych pozval. A zároveň příští neděli bych s největší pravděpodobností udělal mše svatou v Křeseticích. Až bude možné od 30 lidí, tak pak už bychom asi museli dělat nějaký ten online systém přihlašování, anebo byste se ozvali vy, kteří byste chtěli Jaroslavu Bouškovi. A ve všední den by byly mše svaté v úterý v Třeboníně, ve středu a v pátek v Kutné Hoře, a čtvrtek bych si nechal na případné mše svaté na vesnicích. Ale to možná předbíhám, uvidíme, jak se ty věci budou vyvíjet. Takže tento týden je možnost ve středu, ve čtvrtek a v sobotu v 8 hodin přijít na mši svatou. Ale co chci povzbudit vás, pokud vás k tomu nevedou nějaké zdravotní obavy, tak každý den je zde možnost přijít ke Kristu v Eucharistii přítomném od 19 do 21 hodin. A vy, kteří jenom sledujete přes internet mši svatou, můžete kdykoliv v tom týdnu si udělat čas, alespoň na chvilinku, a přistoupit k svatému přijímání. Také připomíná možnost do konce měsíce přihlásit své děti do církevní mateřské školy, případně se přihlásit na pracovní pozici učitelky, asistenta pedagoga nebo provozního do školky, protože ji budeme dál pán rozšiřovat, jak už bylo zmíněno. Všechny vás takto srdečně zdravím a těším se, že možná dál pán na konci května se už za normálních okolností setkáme tady v kostele. Pro naše pány techniky je to výzva, aby
zapojili náš mikrofon, až nás tady bude 30, aby jsme se slyšeli, případně zjistili, jestli už budeme moci hrát na varhany, anebo to nebude vzhledem k přenosu vůbec možné, aby se ty zvuky nějak netřískaly. Jinak, když se koukám mezi těch 15, tak 30 úplně v pohodě se vejde do lavice a se všemi rozestupy a předpisy, které tu musíme dodržovat. Takže naštěstí v tomto případě máme velký a bezpečný kostel. Přeji vám krásnou a požehnanou neděli. Ať vás Pán vysvobodí z jakéhokoliv smutku a rozčarování a přivede k pokoji a k radosti.